Připravený, brácho? Jdem na to, brácho. 1, 2, 3, 4. Jsem žurnalista. Jsem žurnalista. Oh yeah, já jsem kurva žurnalista! A snídám kafe s cigárama. To teda snídá. Dámy a pánové, vidím mezi vámi spoustu nových tváří. Což znamená, že spousta z vás porušila první pravidlo. A proto si znova budeme muset připomenout všechna pravidla. První pravidlo klubu žurnalistů je, že se nikdy nemluví o klubu žurnalistů. Druhé pravidlo klubu žurnalistů je, že se nikdy nemluví o klubu žurnalistů. Třetí pravidlo klubu žurnalistů je, vždycky si vyhledáme alespoň 2 zdroje. Čtvrté pravidlo klubu žurnalistů je, používáme pouze důvěryhodné zdroje. Pátým pravidlem klubu žurnalistů je, vždy musí být z titulku jasně patrné, co se kde stalo. Ani ne kdy, kde nebo jak, ale co. Šestým pravidlem klubu žurnalistů je, že redakční práce trvá tak dlouho, jak je nezbytně nutné. Sedmé pravidlo klubu žurnalistů je, porušit deadline je nepřípustné. Poslední, 8. pravidlo klubu žurnalistů, i když seš tady novej, budeš psát. Můžou vám vzít vaše životy, ale nikdy vám nemůžou vzít vaši svobodu tisku! Čekové? Edvarde! Čekové? Edvarde! Čekové! Pojďte mě dolů, tak já jdu! Pojď! Edvarde! Edvarde! Víš, co se stalo? Nevím. Chci, abych psal pro bulvár. No ano! No ano! Sundej si košili! Ne! Já se z toho cítím úplně jako Ježíš. Rose. Jacku, Rose. Jacku. Cítíš tu lehkost? Ano, Jacku, co je svobodu? Co je to, Jacku, povídej. To je, když nemusíš zdrojovat svoje články. Ale Jacku, svoje články přece nemusíme zdrojovat jenom v bulváru. Ano, Rose, v bulváru. Ale já nechci psát pro bulvár. Ty nechceš psát? Ne, já nechci psát pro bulvár. Ale ty se dáš na temnou stranu žurnalistiky! Ale já mám kodex. Ty máš možná kodex, ale já jsem tvůj šéfredaktor. Ne! Pojď, mladý, vstávej. Za co tady vůbec seš? Ale však víš, advokát to posral. Mohl jsem si vybrat, buď být 2 hodiny zavřený v Šošenku, anebo psát tady pro matku. No jasný, u nás redakce je každý den. Tohle reportáž? To vám neotisknu. To je šílenost. Šílenost? To je zpráva! Dobrý večer.